Ty máš zase to? Ty máš zase ban? Ty vole, ten vedle mě stvárnil blbě, jak si to řekl. Tak to má blbý, Chryzante. Amira, máš tam sledování. Ahoj, Tori. Co ne? Co ne? Říkám, máš tam sledování? No, není vůbec za čo. Baby, jsi tady? A prosím tě, nulový fejky posílej do piče. Ano, Amirku. Ale tebe nebudu pomláskou. Tebe nebudu pomláskou, jo? Já si dám normálně na kokota mašle a vymrskám tě po hubě. Počkej. Ještě budeš říkat, ty vole, proč jsem to říkal tomu Gábinovi? Ty vole, to jsem teď poslouchal DK. Minja. Dejko na Kunda tam dá reklamu. Ještě na 25 sekund. No, takže vlastně já jsem vám to nedopověděl. Takže dneska jsem byl na návštěvě na Pardubicku. No vlastně na celý den. No, tak. Jo. OK. To máme tady zprávy ze záhroby. No, tak to, tak nechce, proč nejdete na okna, Amire? Babinko, pojď, jestli můžeš. Ahoj, Vlaďko. Jo, Vlaďko, pojď, já tě vyšukám. No, hody, doprovody, dejte vejce malovaný. Ty vole, já jsem píča. Neboj, Vlaďko, neuschneš. Aspoň takto přes ten vyjebaný TikTok na dálku. Ahoj, procházím. Ano, Kolombo, rozkaz. A ne, Vlaďko, neboj se, já jsem neškodný. Amire, to na tebe neplatí. Na tebe budu jak pes. Ahoj, Baru.
Jo, v pořádku, Amire. U nás se šupá. A než, jo. Párko žroutka. Dneska jsem měl klobásu opečenou teď večer. Jsem den včera a mám šok, jak je všude drahé. Vík, foť, chryzante. No, doufám, že si to stihla. Ahoj, mileniálka, zdravím. Ahoj, děkuji za srdíčkování. Tak super, tak to tam dej na story. No ty, ne já, ty. Děkuji, Vlaďko, děkuji moc. Zdravím vás, holky. Tak doufám, že jste měli koledníky. Jaj, procento vypnul, dík. Doufám, že jste měli koledníky. Jaj. No počkej, Vlačko, a ty si jako na den dojela jako do ČR, jo? Ahoj, Honziku. Jo, na 2 týdny, no tak super. No, to cumíš, co? Co se všechno změnilo a tak. Hlavně ty ceny. Je to tak? Jo, holky, mluvil jsem s Honzíkem, dorazili v pohodě, je v pořádku a pozdravuje všechny. Jo? To je takový vzkaz pro vás od Honzíka. No, za týden, jak přijede, tak se to rozjede. Tak se to rozjede. Přesně, já jsem mu to
Taky říkal, ať si užívá dovolený, ať si ji užije, ať se nezabývá vůbec TikTokem. To by si neužil tu dovolenou. No a co vy všichni tady? No, nikdo nepíše jenom Vlaďka, Dík. Hej, jak tam stojí s tou rybou, ne? No tady... Na tady těch písničkách jsem vyrůstal, děcka. Je tu taky někdo, kdo se narodil na začátku 90. Nebo jenom já? Veru, my jsme stejný rok, jo? Takže já s Verunkou jsme stejný rok? Tady Vlaďka 85, no. To si jak moje kámoška, nejlepší. 91, no tak ty si o rok předběhla, no. Únor, tak to si starší, já jsem prosinec. A prosím tě, Donika, Vlaďko, nejste žádné staré rakety. Kolombo, nech toho, zlatíčko. Ty vole, tady ta písnička. Kolombo, pamatuješ? No já jsem... Dík. Já jsem prosinec 92, ano. Ne, žádné vykání. Slyšíte mě dobře? Ano, opravdu, Vlaďko. Děkuji, Veru. Opravdu jsem byl vánoční dáreček, no. Ahoj, Kubi. Já ti dám, že mě budeš posílat pro pivo. Počkej, Kolombo, až si budem dávat tu slivovicu. Počkej. Ale Kolombo, jestli chceš, já ti donesu tady jeden kámoš, Pálí. A ten ji má úplně výbornou, ti donesu. A nebo ještě lepší, ty vole, já ti donesu mandlovicu. Já ti donesu mandlovicu, Kolombo. Fakt, to je úplně nejlepší. Já ti dám tátu. Já mám taky syna v prosinci, takže taky takový dáreček. Jo, to je hezky. Jo, Kolombo. Ahoj, Arkan. Jo, dáme si, nebo zkusíme tu mandlovku.
ta by ti fakt chutnala, ta je úplně výborná. A tady z hustopeč. A tady hustopeče jsou přece známé, že tady jsou mandlové sady a oni to tam vyrábí a je to úplně luxus, teda fakt výborný. Jako pro celebrity. Já vím, Kolombo, tak si to vyměníme, jo? Jako ne péra. Jako... No, už se zase zamotáváme. Ano, tam se jezdí i rally, jo. Já bydlím na Vysočině kousek od Brna. No, kousek. No, nějaký ten kilometr. Ale pořád to mám do Brna autem půl hodiny. Tak, co máme v repertoáru, protože tady to už mě nebaví. Dick, Kunda. Dobrou noc. No. Alfa. Já tam pustím po tady ty něco jiného. A to se ti bude líbit, Kolombo. No, to jsem chtěl pustit, ano, Doniko, jo. No je vidět, že máme tady stejné myšlení. To se může Kristy se to tam. No počkej, Doniko, ale tebe neznám. Jak to, že jsi mě nedala ještě sledování? Šup, sledovačka, osrdíčkovat, aby si byla v mým týmu. Šup. Já si nepotrpím na coiny, to ne, ale osrdíčkovat můžeš. Děkuji. Míňas, když byl David tady u mě, tak mě ukazoval Davidek Míňasovo nádobí. Jejda. Ty vole. No já vím, Amire, ale viděl jsem víc, než je zdrávo. Děkuji za sledování. Dick, kokot z hlavy. Ty jsi kousek ode mě, hej, Dick. Už jsi mě dal sledování, kokote? Doniko, děkuji moc, děkuji. Hele, Vlaďko, už je v pohodě. A dneska streamoval, něco tam vařil, nevím. No, protože jak byl David. Já držím pusu. Držím hubu. Ano, Kolombo, máš pravdu. Děkuji. Nebudu nic říkat. Jedině osobně. Ale viděl jsem... různé věci a
Ne, ticho. Tak. Hele, děcka, já si pak s váma ještě naložím kuřecí maso, jo? Protože já samozřejmě jsem píča, že? Takže jak jsem v 9 odjížděl z domu, tak jsem zapomněl vytáhnout z mrazáku kuřecí maso. Takže teď to mám ve vodě, se to rozmrazuje, za chvilku to bude rozmražený. Tak si to naložíme na tikka masala. Jo? A zítra to budu vařit, ale až. No prostě kuře po indicku. Ale... A co z čeho budeš vařit? Indii, tikka masala s kuřecím. Ale ono se to musí nakládat dopředu. Aspoň, aby to bylo přes noc naložený. No, dáš tam prostě kuřecí prsa, nakrájíš na nudle nebo na kostky, jak chceš. Prostě nakrájené kuřecí maso. Bílý řecký jogurt a zamícháš tam sůl, pepř, koření tikka masala a citronovou šťávu. No a necháš to přes noc. No a zítra to budu vařit. Takže vlastně, jak to budu mít naložený, tak celé všechno i s tím jogurtem prostě dám na pánev. Normálně to celý osmahnu, dám do toho trošku rajského protlaku, zalije se to trochou vody a na konci přidá smetanu. No, já vám to, holky, ukážu. Já jsem právě že koupil na to koření. Ale kam jsem ho dal? Moment. No někam tady ke koření jsem to drbnul. Protože jsem píča. Jo, tady. Curry tikka masala, tak. A je to jako masala je vždycky směs nějakého koření, jo. Jak je garam masala, tak tady to je tikka masala, je to směs koření, prostě masala, když je tam masala, je to směs koření. Ale ve všem, co je indický, je curry. To je základ života, díkej, čaje. Ne, dělám si srandu, ale v každém indickém koření máš to, no tady to, curry. Ale když ho připravíš dobře, já bych ti to, Doniko, tak udělal, no tak počkej, teď ti dám recept. Normálně udělej, prosím tě, pro děcka, normálně tady to, jo, dej tam to koření. A ty pak na pánvi, jak to budeš restovat, tak tam nedáš vodu, ale pro zjemnění tam dáš
mlíko. Kokosové mlíko a uvidíš, ono se to zjemní. A je to s tím curry úplně výborný. Fakt. I děcka to mají rádi. A vím to, protože brácha má malou, taky je frfna a nemusí curry. Tak jsem jí dal, já jsem dělal curry tady a dal jsem do toho kokosové mléko a to jí moc chutnalo. Zkus to. Fakt, normálně, jak to budeš restovat, nedávej tam vodu, ale zalij to kokosovým mlékem. Neposerou. Fakt ne. Ne, fakt se neposerou. No a jak to budeš i s tím kokosovým mlékem, tak taky na konci tam dej smetanu, ona se to zahustí a bude to úplně luxus. A děcka to milujou s tím kokosovým mlékem, fakt. Mám to odzkoušené. No není zač, protože, ale zase tam jako toho curry přiměřeně, jo. Kdyby jste ještě měli s něčím nějaký dotazy, co se týče vaření, klidně poradím všechno, protože jsem kuchař cukrář. No nemá zač, prosím tě. Vlaďko, já to nedělám tak ostrý. Já sice tam dám chili, ale tolik, kolik já zvládnu, jo? Já to nedávám moc, aby to bylo poživatelné. A tady v tom koření tam není moc jako pálivé. Ahoj otázníku. No, takže úplně v pohodě. Nebo kdybyste holky chtěli poradit se zákuskama, poradím. Umíme všechno. I odpalované těsto děláme. No, všechno. Není problém, poradím. Můžeme klidně na streamu něco někdy udělat spolu. Do you believe? Ano, přesně, mě to baví. Mě baví vařit a hlavně, když vařím pro někoho. Proto mám práci, jakou mám. Ale fakt baví mě to. Jak vaření, tak pečení,
vymýšlím si i svoje, jako já miluji buchty a zákusky krémové. Já mám oblíbený hrozně hraběnčiny řezy. Normálně hraběnčiny řezy, ty mám rád, ty úplně miluju, to fakt, to je... Kdybych měl dělat práci, která mě baví, tak jsem gigolo. Ano, Kolumbo, děkujeme za informace. Pak využijeme tvých služeb, když budu u vás. Děkujeme. Ale věnečky, na tom nic těžkého není. No prcání, Kolombo. Ale Vlaďko, ty věnečky nejsou těžký. Ale odpalované těsto je zrádný. Protože oni ukážou, jak se dělá, ale už tam nenapíšou, že to musí vystydnout. A až po vystydnutí toho těsta se tam míchávají ty vajíčka, jo? Protože jinak je to v píči. Ano, že overu. No, ale já jsem jednou dal ještě do teplého toho těsta ty vajíčka a že člověk se učí na vlastních chybách. Takže jsem to natresíroval a já si říkám, ty vole, to těsto je nějaký divný. Normálně mě z toho stříkal ten olej. Samozřejmě vůbec to ani nevyběhlo, tak jak jsem to natresíroval, tak to i zůstalo. No úplně v píči. No, takže základ je odpalovaného těsta a pozor, mám vychytávky na odpalované těsto. Co? Moje vychytávky. Ale to už nikde v receptech nepíšou. Třeba na místo vody dávat mlíko. A proč? Protože mlíko přece skaramelizuje a dá barvu. Na místo margarinu tam dát, nebo oleja. V receptech píšou všude margarin nebo olej jako tuk používat. Zkuste máslo. Normálně máslo, mlíko. Ahoj, Medusko. A do toho pak přidat tu mouku a odpalovat, míchat, odpalovat. Probíhá tam napučávání ty mouky, jo? Ano, Veru, vždycky dělej podle sebe, nikdy podle receptu, protože recept no prostě, hele, zkusi to nejdřív podle receptu. Ale pak si říkáš, já bych tam ještě přidala to, já bych tam ubrala to, já bych tam přidala víc toho, tak to příště udělej podle sebe. Ale musíš to prvně udělat podle toho receptu a pak budeš vědět, co máš čeho přidat, co máš čeho ubrat, jak ti to tobě vyhovuje, jak ti to chutná, jo? Musíš si to takhle prostě podle sebe. Tak si to dělám i já. Dík. Zase kunda chytrá.
Já mám mamku na telefonu vždy, ta těž radí. Utíkám, Gábi, mějte se hezky a děkuji, dobrou noc, Doniko, přijď zase, budu moc rád, dobrou noc. Jako jo, no ne, já když nevím nebo nejsem si jistý, tak se dívám na internet. To já mamce už nemůžu zavolat. Ahoj, Andrew. Děkuji moc, zlatíčko. Jsi zlatíčko, Andrew. A kde je Martis? Kurva. A kde je Martisek? Hele, tady tu písničku, když jsem slyšel poprvé, ty vole, si říkám, je to tak falešný zpěv, to jsem ještě neslyšel. Ale ona pustí si to 2x, 3x a ono se ti to začne líbit, kurva. Jo, Dick, hej, já vám něco ukážu. No, opět Gábinek objednával na Temu. Že? No, samozřejmě Gábinek jde po šperkách. No, tak jsem si objednal. Ono nevím, jestli to je vidět. Jsou tam kamínky, ale jako podlouhlý, jo? Nevím. No prostě jsou tam kamínky, Dick, čum. Jo, vidíš to. No, jenže já... Děkuji, Verunko. Je to hezký, proto jsem si to taky objednal. Jenže já když to zapnu, tak to mám takhle normálně jak obojek, hej. No Vlaďko, ale já to mám jak obojek, hele. Ha, já mám i na hubek. Ty vole. No. Takže nakonec jsem si řekl, jako na krk mě to je malý, protože já jsem celý nějaký divný, velký moc. Jsem šel do šperkařství, ty vole, do zlatnictví. Ahoj Martisku! A já jsem chtěl náramek, ne? A já mám tak velký tady to zápěstí, že žádný náramek mě tam jako nebyl dobrý. Všechny byly malý. No a tady to prostě si dávám jako náramek, takhle. Co jiného? No, nehodím to do koše, ne? Proč mu to opakuješ tady 3x? Dej. Ty vole. Velký, že jo, Veru?
Tak co je, nejdou nikomu, jdou, veď si to tady posílal 5krát asi. No, a na mě je všechno malý právě veru. Normálně, tady ten řetízek, co mám, tak to má 75 cm, jo? Odeslalo Andrew a 5krát si to tady poslala. No, takže tady ten stříbrnej, ne v pořádku, prosím tě, to neřeš. To je 75, jo? To je nejdelší, co ve zlatnictví měli. Protože nic menšího. Ahoj, Mez Magic Tattoo. Tady to prostě na krk nezapnu. Pojďte nahoru, proč nejdete na okna? Dík. Já jsem viděl něco ze záhroby. A já si myslím, no, držím piču. Dík. Posílání dárku je pozastaveno. A proč mám omezení do piče? Posílání dárku je pozastaveno na 10 minut. Důvod. Reprodukovaný obsah, další informace na... Aha, takže za hudbu Ale já nepotřebuju dárky, já tady nejsem pro coiny. Ale to Vlaďko, to nevadí. Já tady nejsem pro coiny, jsem to říkal už 100krát. Já jsem tady proto, abych tady dělal radost mým přátelům a srandu. I sám ze sebe. Andrew, hody do provody, dejte vejce malovaný. Ale Andrew, to bude až... No. Víš, na tom, co jsme domlouvali s Amirem. A jaké tady jsou děti? Tady žádné nejsou. Tady nemají co dělat. Děti tady tu dobu mají už dávno spát, ráno do školy. Všichni víme, co je potřeba k výhře. Pojď si pro ně s námi.